my to máme další měsíc. Já to říkám, jako kdyby... jako kdybych točil siderický kompasy měsíc co měsíc tenhle rok. Já vás srdečně zdravím. Srdečně vás zdravím a vítám vás u siderického kompasu. A to na měsíc listopad. Poslední siderický kompas byl v únoru. Já vím. No, tak. Potřeboval jsem se trošičku zrenovovat. Už jsem tady. A můžeme se spolu podívat na to, co vás čeká příští měsíc. Tak jo, radní, že tak už se zasmál, ne? Můžeš se posunout dál. Dobrá. Siderický kompas, tak kdopak se ještě pamatuje, o čem to bylo? No jo, bylo to o tom nahlídnout do dalšího měsíce a získat nějaký vodítko. Ale já, než jsem spustil kameru, tak jsem tady nad tím tak přemýšlel. Říkám, no možná bych měl teď něco trošičku vysvětlit. Vysvětlit v tom duchu, co se změnilo vlastně na tom YouTube kanále tím, že vznikla placená verze. A ono to totiž není jenom v tom. A ono se vlastně de facto pro vás jako divák nic nezměnilo. Změnilo se něco u mě, jako v tom, jakým způsobem teď o tom YouTube kanále budu mluvit. Protože to, co o něm teď budu říkat, pro něj vlastně platilo vždycky, ale málo kdo si to uvědomoval. Málo kdo si uvědomoval, že obsah, který tady vlastně tvořím v průběhu všech těch let, je vlastně jako obsahem, který se začíná jako spodobňovat do jakési databáze věžteb. A já musím říct, že jsem nečekal, že ten moment přijde vlastně teď, tenhle rok, kdy se to takhle jako všechno poskládá dohromady a vznikne to a vznikne tak ta databáze všech věžteb. Siderický kompas a kartopády, to jsou vlastně takové výjimky v tom YouTube kanále, protože ty vlastně, jako kdyby nám umožňovaly nahlídnout vždycky kousek do toho dalšího měsíce a kousek do toho dalšího měsíce. A to, co mi teď jako chodí, je, že ano, že to v klidu jako může být, jenom se bude něco měnit v nastavení toho siderického kompasu a v nastavení těch kartopádů, jako v energetickém nastavení. Nemyslím v tom, co budu říkat, nebo co se tam bude vyjevovat za informace. Spíš se bude měnit něco energeticky, co znamená člověk, který se bude dívat na ty věci a bude jako mít víc pocit, že ho to k něčemu nutí. Že ho to nutí k nějaké změně, že ho to nutí víc k tomu udělat nějaký konkrétní krok, než tomu bylo doposud. Já vlastně nevím, proč to tak je. Já jsem si toho jenom všimnul, když jsem teď točil vlastně první černý kartopád, že to tak je. A možná s tím souvisí to, když jsem dělal průzkum všech těch věžteb. Nemyslím teď, když jsem ty věžby přeuspořádával, ale když jsem, myslím, že to bylo koncem minulého roku, nabádal lidi k tomu, aby se podívali zpětně do siderických kompasů, co řešili. Ku příkladu, teď se díváte na siderický kompas na listopad. Co jste řešili v kompasu minulý listopad? Tedy v roce 2019. Co jste řešili v listopadu roku 2018? Teď, když se tenhle ten YouTube kanál stal, řekněme, věšteckým Netflixem, tak vlastně dostáváte možnost se jednoduše podívat v tom seznamu do té minulosti a máte možnost si začít dávat věci do souvislostí. A najednou si všimnete,
že v listopadu minulého roku a listopadu před minulého roku a v listopadu Bůh ví kterého roku jste řešili to samé a tím, že se ten kanál uzavřel ve smyslu, že se z toho stala databáze, tak teď do té jako koule, když to tak řeknu, začnu jako kdybych hustil pneumatiku. Teď budu vlastně do té pomyslné koule přidávat víc a víc té věštecké energie, která bude vést k tomu, že jakmile člověk klikne na to video nebo se připojí k tomu YouTube kanálu, no tak mu začnou padat takhle ty iluze z toho třetího oka a začnou se mu ty věci otevírat a začnou se mu ty věci pročišťovat. Dokážu si představit, že pro někoho to bude šokující v tom smyslu, že to nečekal, ale na druhou stranu jsem tam ještě cítil, že tam jako budou lidi, kteří jako, ne že by ze zvědavosti se přiklikli na ten YouTube kanál, to vůbec, ale že oni budou mít pocit, že se nějak jako ztratili a přijdou a třeba jenom kliknou na to video a třeba jenom na ten jeden měsíc a bude jim to stačit, protože najednou se jim to tady jako všechno pročistí energeticky. A odejdou. A pak budou lidi, kteří jako přijdou a budou chtít tu energii pořád jako takhle mít nasosanou. Takže ono, tím, že se ten YouTube kanál uzavřel, nevzniknul prostor, který je výlučně pro všechny na neomezeně dlouhou dobu. Ne, vzniknul prostor, do kterého můžou lidé vstupovat a můžou z něj vystupovat. Můžou v něm strávit měsíc, anebo 4 měsíce, podle své vlastní jako potřeby, podle svého vlastního uvážení. A já jenom budu do téhle té velké koule věštek občas přidávat něco nového. Možná už ne tak jako dřív ve smyslu toho kompletního obsahu, ale chodilo mi tam zmínit, že ano, kartopády budou nový, ano, siderický kompasy budou nový, ano, tarotskopy budou každý rok nový. A v těch dalších seznamech bych doporučoval využívat toho, že je to databáze, a využívat to jako orákulum, které mi přináší věštby. Co znamená? Mám nějaký problém v partnerství. No tak si prostě půjdu do seznamu volavka v kompletním obsahu. Náhodně si vyberu jeden díl a v něm mám odpověď na svou otázku. Budu řešit něco v práci, půjdu do seznamu Party and Friends, projdu, vyberu si jednu věžbu, mám odpověď. Vlastně ta databáze je, já tomu říkám zjednodušeně databáze, ale je to vlastně orákulum, které teď můžu využívat, když mám nějakou otázku, která mi trápí. Jednoduše a rychle. A pak samozřejmě, to budou určitě lidi, kteří potřebují jenom navýšit vibrace. A jak to budou dělat? No, tak budou třeba mít nádobí a budou u toho poslouchat všechno, co je v seznamu Crystal Ball třeba. Nebo v seznamu věžba z magických olejů. Někdo bude potřebovat sklidnit na dobrou noc, tak si třeba pustí seznam Milý výklad na neděli. Takže, ne, nadarmo jsem tomu řekl asi věštecký Netflix, ale něco v tom duchu, že vlastně teď člověk spíš docení ty pořady, které nebyly jako časovaný ve smyslu, jako je kartopád, jako je siderický kompas, ale teď se vlastně jakoby docení teprve ta síla všech těch ostatních věšteb. Asi jsem teď o tom měl hovořit, protože se potřebuje trošičku, nebo potřebuji trošičku poukázat na to, o čem to teď jako bude. A chodí mi, že teď už to nechám stranou, chodí mi, že teď tahle ta část siderického kompasu, ta úvodní, bude veřejná pro všechny, pouze dnes. A pokud chcete věštbu pro své znamení na měsíc listopad, pak zvolte v členské sekci siderický kompas. Vyzkoušejte, uvidíte. Na druhou stranu
Mnoho z vás ví, jak světecký kompas vypadal, co vám kdy přinesl, jestli vám byl k užitku. Nechám vás zvážit, jestli je to ta správná volba pro vás, či nikoli. Pojďme si vytáhnout ale kartu na nadcházející měsíc. Pokud chcete vědět, přejděte prosím do členské sekce. A pokud jste už tady, tak si na to mrkneme. No video. A na měsíc listopad nám vypadla karta a mapy. Princip nahoře je zdánlivá stabilita. Princip dole je determinace prostředím. Syntéza je poušť a výsledkem je mapa. Karta mapy říká, potřebuji pro svůj život mapu. Potřebuji vědět, kam jít, ale spíš než to kam, jak se tam dostat. A jestliže syntéza je poušť, zdá se, že moje cesta k cíli není úplně jednoduchá. Proč? Protože mě determinuje prostředí. Determinace, to je něco jako ovlivnění, to je něco jako určení mého osudu. Tím, že žiju v určitém místě, obklopený určitými lidmi, v nějakém konkrétním prostředí, které má určité nastavení. To ovlivňuje, jak i kdy a chodíme i proč se mám někam vydat. Zdánlivá stabilita jako princip nahoře poukazuje na to, že mě teď nechávají trošičku spát na růžích. Jakože nechávají mě si myslet, že je všechno v pořádku. Že listopad je pro vás zdvihnutým prstem, protože nejenom, že vás čeká cesta přes poušť, což vy ale tušíte a víte, čeká vás také prozření, které nepřijde v listopadu, ale někdy příští rok, ukáže se, jak vaše stabilita byla pouze zdánlivá a šťastní vy, kteří se vydáte vlastně na tu cestu už teď, bez ohledu na to, jak těžká nebo lehká bude. Docela hustý. Ne, že bych se na to těšil. Mě třeba pod tohle s tou kartou chodí, tak všichni víme, jak ta situace je složitá, my všichni víme, jak ta situace není jako úplně OK s tím koronavirem, když to takhle řeknu. Ale to, co ještě jako nevidíme, jsou důsledky, jako ekonomický. My si jenom myslíme, že je vidíme, ale přijde krize. A možná bude ta krize ve světovém měřítku. A poušť potom bude představovat tu v uvozovkách spoušť, kterou to napáchá a čím budeme všichni procházet. Determinace prostředím, bude to trošičku ovlivněno tím, kde žijeme a v jakém společenství žijeme. Takže Evropská unie, Česká republika. Jsme tím prostě ovlivněni. Možná, že Evropská unie nám teď dává pocit, že ještě všechno v pořádku. Možná, že nějaký centrální banky se snaží ještě něco jako pořešit. Ale zdá se, že to bude ještě tak nějak trošičku všechno jinak. Chodí mi teď vytáhnout ještě kartu truchlení. A truchlení proto, aby jsme si ukázali, když půjdeme tou pouští, jaký odstín smutku sebou potáhneme, jaký odstín smutku sebou potáhneme. Tíha, Takže my nejenom, že půjdeme pouští, ale půjdeme tou pouští v obrovské tíze.
Ta tíha bude způsobená tím, že nemáme dostatek pitiva. Možná jsme si mysleli, že ta poušť bude kratší. Možná jsme si mysleli, že budeme potřebovat méně pít, méně jíst. Tíha, která tady je zmíněna v truchlení, je ovšem tíhou psychickou, protože mám deprese, nevím jak z určitých věcí ven. No, a teď to vypadá, že ta tíha je jako spojená s tou cestou přes poušť. Ale ne, je spojená s příštím měsícem. Je spojená s listopadem. Co znamená v listopadu? A vám bude naznačeno, jak těžká bude cesta, vaše cesta, příštím rokem. Jak moc vás ta cesta bude stát úsilí, kolik tíhy sebou potáhnete. Takže vlastně by se dalo říct, že by bylo na čase prozkoumat určitou... No takhle, ještě to řeknu jinak. Když jsem jel do Indie, tak jsem zvažoval, co strčím do batohu na 2 měsíce. Takže tadyhle je jakési zvažování, co sebou potáhnu celý ten příští rok. Co všechno můžu odložit, co všechno nemusím do toho příštího roku sebou vzít. Co můžu dát stranou, co není úplně tak nutný sebou brát. Proč bych sebou přes poušť měl tahat, já nevím, kovadlinu. To asi nebude zrovna to nejlepší, co sebou mám vzít. No tak se s tou kovadlinou rozloučím. A je to odložení toho, co je přes příliš těžké. Bude stačit to, že tíha, kterou ponesu sebou přes tu poušť ke svému cíli, bude stačit, že ta tíha bude v mém srdci. Protože ta tíha bude způsobená tím, že některé věci se nenaplnily. Bude způsobená tím, že jsem spoustu věcí ztratil, že jsem je odložil. No, chodí mi teď vytáhnout zlatý kartopát, aby se nám ještě tohleto trošku dokreslilo. To téma toho měsíce. Harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Takže to je něco, co potřebujete začlenit do toho příštího měsíce. Jako asi se vám přes tu poušť půjde lépe. Jako s přáteli, když budete odpočatí a když budete ve vnitřním klidu. A vyrovnání sil, to mi nepřijde, že souvisí, jakože mám stejně sil jako někdo jiný, ne. Je to nějaké vyrovnání mých vnitřních sil s tlakem, který přichází zvenčí. S duchovním tlakem, který mě začíná vlastně vést, a já to můžu vnímat jako nátlak, ale ono mě to může začít vést k určitému způsobu života. Zdánlivá stabilita může být narušená a vyrovnání sil může být, můžete si to i představit, jako když loď přejíždí přes takový ten systém těch stavidel, a že se potřebuje vyrovnat hladina vody. Představte si, že to vyrovnání sil je něco v tomto duchu. Že se vlastně vyrovnává jako hladina energie uvnitř vás s energií duchovní, která vás má k něčemu přivíst. Já se na to ještě ladím, co mi tu přijde. A trošku mi tu přijde jako sešup. Jakože ten sešup do té tíhy bude rychlejší, než jste čekali. Můžete si to představit, jako kdybyste skočili do tobogánu a najednou v tom tobogánu bude tma a najednou zjistíte, že jste vlítli do marmelády místo do vody. Jo. Si představte ten šok a představte si, jak těžce se vám bude z té marmelády jako vylízat. Jo, ale nějak tak mi to chodí. Přičemž je to přípravka na ten rok 2021.
Takže ne, abyste si tam stěžovali, jak těžké to je, ale spíš tam buďte naladěni jako observačně. Jakože teď budu pozorovat, co je v nedostatku v tom mém životě. Budu pozorovat, co je příliš těžké, co mám odložit, budu pozorovat, co je nefunkční, budu pozorovat, co má prasklinky, budu pozorovat, budu to vnímat. Nebudu s tím ještě nic dělat, ale je možné, že na konci měsíce listopadu to prostě vezmu a odložím. Tak jo. Dobře. Já myslím, že takhle pro ten úvod to stačí. A teď se spolu pojďme podívat na to, jak to mají jednotlivá znamení. Užijte si svůj výklad. Milí blíženci, zrození od 20. června do 16. července podle siderické inekvální astrologie. Vítám vás u vašeho čtení a pojďme se podívat do karet, jaká bude vaše pouštní cesta. Chtělo by se mi říct, že vaše pouštní cesta je pomalu přes telefon. Jo, něco ve smyslu s telefonem v ruce, 24 hodin denně, pořád někomu volám, pořád jsem někde na cestách, pořád někomu posílám zprávy, všechno řeším jako přes telefon. Jo, je to tady vidět, jo, že jste pořád na cestách, máte tady vedle sebe rytíře mincí a rytíře mečů. Pořád někam jedete, pořád někam cestujete, stejně jako karta vozu. Je tady možná i cesta do zahraničí pro někoho z vás, pokud plánujete, ale byla by to cesta, která by byla dopředu oznámená a akorát byste z toho měli strach, jestli to všechno stihnete, stres, jestli budete mít dost peněz na tu cestu a podobně. S cestováním tu máte v každém případě spojené velké ztráty. Ty velké ztráty se týkají financí a přijde mi, že si nemáte teď nechat cokoliv, kýmkoliv nechat jako namluvit ohledně peněz. Máte si své peníze střežit doslova. A tato karta mě ukazuje na to, že nemusíte mít dostatečně zabezpečenou domácnost, můžete podceňovat ukládání svých peněz. Zároveň toto mě říká, že nemusíte mít ani peníze uložené jako na bezpečném místě. Možná tu spoléháte na to, že na vašem bankovním účtě ty peníze jsou nedotknutelné, možná nemáte svá rizika rozložená a můžete tak přijít o nějaké peníze. Protože tady hraje roli i ta vzdálenost mě od těch peněz. A stejně tak jsou tady i docela dost možné neuvážené investice, protože jsou tu spíš v energii jako, jak to říct, v energii náhody. Jo, jestli jako je náhodou se můžu strefit jako, a všechny kuželky padnou. To je jenom náhodou, jako můžete uklouznout, můžou vám podjet nohy, můžete mít slabou ruku, může tam být nějaký technický zádrhel. Tak, jak se soustředíte na peníze v listopadu, tak je můžete minout. A může to ve vás vyvolat spoustu stresu. Může, já neříkám, že musí, jo? Ale ztráty tu jsou. Ztráty čeho? Financí. Ztráty kde?
na cestách. Ztráty v online světě, ztráty přes uzavřené smlouvy přes telefon, ztráty v zahraničí. Jo, to tu všechno jako je. Ztráty dvou obchodních partnerů, dva muže, kteří spolu obchodují, kteří už toho mají spoustu za sebou. Přesto teď přichází ty velké ztráty, přichází tu velké nebezpečí, kteří tyto dva nevidí, chodí jak slepí po své malé planetě. Doufají ve snadné jakoby východisko, ale to může být nahrazeno velkými stresy. Karty vás varují před nákupem zbytečných věcí a před investicemi. A teď není čas investovat. Je tady vidět, tak jakože ty dva koně jdou, jak jsem říkal, přes poušť. Tady ten putuje a kam dojde? Na poušť. A možné by bylo i to pozitivní vysvětlení z pouště, pak přejdu zase do té krajiny. Jenže bohužel nám tady ty karty stojí v opačném pořadí. Jdu z bohaté krajiny do pouště. K vám ta úvodní karta poušť sedí dost, bych řekl. Vy skutečně tou pouštní cestou půjdete. A tady máme krásně jako viditelnou. Tadyhle je auto, který je promazaný, no je tu kůň samozřejmě. Auto, který má doplněný všechno. Tadyhle už jsou odřený brzdový kotouče a praská nějaký lanka. Tadyhle už nejde ani nastartovat to auto. To auto chcípne a já musím jít dál pěšky. Takže u vás to tady skutečně je. A pak přichází skutečně to období těch ztrát. Takže ať už to vezmeme doslovně anebo symbolicky, v každém případě vy, blíženci, očekávejte velké finanční ztráty. Pak už každá koruna, která přijde, pardon, až mi tady z toho spadla tečenka, pak, když už každá koruna přijde, bude to jako úleva, ale nevyřeší to ty stresy. Tady to je jakoby doufání v nějaký zázrak, to eso mincí. Ztráty, zisky, ztráty, zisky. Ztráty, zisky, tak kdy ta cesta jako skončí. Pojďme se podívat dál do kartiček, co nám k tomu poví. Ty ztráty, které tu přichází, jsou ale jakoby řízeny z nebes. To není jako, že to je prostě jako čistý záměr. Čistý záměr je vydělat peníze, ale zároveň se od něčeho jako odseknout. Tak to mi řekněte, co to je. Máme tady ztráty. Ty ztráty, které probíhají, jsou v pořádku podle božího záměru. Zároveň boží záměr je vydělat peníze, ale nelpět na nich. Pojďme si vyložit na peníze. No jasně. To je praš nebo uhod. Peníze jsou k tomu, abyste poplatili nějaké závazky. Peníze, které můžete získat na cestách, nebo si to aspoň myslet, což je vlastně tahle karta ústřední. Pořád si myslíte, že na cestě někde vyděláte jako peníze. A pak tu je jako odpočinek, jakože si pak po té cestě jako odpočinu. Vy, tadyhle ta cesta, mně přijde, že je touto cestou, jakože teď přece já to zvládnu, přece přejdu to neúrodné období, přece jo, je tady tahle ta úvaha. Přesto tu závazky nějaké jsou, které já nemůžu jako naplnit. Jsou tady zprávy, pracovní zprávy. A ty pracovní zprávy jsou skutečně jakoby od dvou mužů. Jo? Teď se nám tadyhle vrací znovu. Může to být nějaká nabídka práce v zahraničí. Takže tadyhle někdo má dostat nabídku práce do zahraničí. Mně chodí v klidu do té práce odjeď, ale nedělej si velké iluze. Chodí mi
než odjedeš, ať máš všechno jako v pořádku, svoje závazky. A než odjedeš, počítej i s tím, že se to může zvrtnout a že se budeš potřebovat nějakým způsobem dostat zpátky. Tak. Pojďme se podívat na tři věci, které máte udělat s jistotou. Jakože bez žádných jako výmluv. Prostě to jsou věci, které musíte udělat. Jsi bolest. Uvědom si to, že jsi bolest a tedy i jednáš z pozice bolesti. Takže někdy jednáš podrážděně, někdy jednáš uraženě. Uvědom si to. Tvůj život je požehnáním pro druhé. Uvědom si, že ty jsi požehnáním pro druhé, ať je tvoje rozhodnutí jakékoliv. Ať jsi v jakékoliv energii, i v energii bolesti, jsi požehnáním pro druhé. A třetí, z čeho máš těžkou hlavu? Proč? Zřejmě se snažíš vymyslet, kde získat peníze. Už nad tím víc nepřemýšlej. Už to propřemýšlel všechno. To, co ti tady chybí, je spojit se s tím božským a požádat o to. Takže spoj se s božským a požádej o hojnost. Požádej o konkrétní práci. Požádej si. Co se tu uzavírá pro blížence? Jak Sabajel. Mně chodí, uzavírá se tu spolupráce a znovu tu máme ty dva rytíře. Ten motiv se nám tady vrací. Tady máme dva anděle, kteří hrají pomyslný tenis přes tady tu síť. Jeden rytíř, druhý rytíř. Jeden rytíř, druhý rytíř. Jeden rytíř. Je tady nějaký prostě kamaráčoft. Ale ten tady jde prostě ke konci. Ujasni si, co skutečně chceš. Vytvoř si místo, kam budeš chodit říkat svá přání a uvědom si, že nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. Mně přijde, že tohle to už máte za sebou. Ano, my víme, že si máte požádat, ale už taky víme, že nemáte jednat a zbytečně cestovat. K přemýšlení, tady dostáváte sekeru do špalku. Jo, představte si, že tenhle špalíček, který vytáhnu, je sekera zaseknutá do špalku. Možná, že jste mysleli, že ho rozštípnete. Tak na tenhle měsíc břemena. Což je toto. Mám svá břemena. A potřebuju je nějakým způsobem utáhnout. Potřebuju je nést přes tu poušť. Co můžu odložit? Můžu odložit nepotřebné přátelství. No tak máte o čem přemýšlet. Ne, že ne. A my se uslyšíme příště. Pa, pa.